Vážení hosté, trošku se přišlíme, já vás tady vítám jménem pořadatelů této výstavy na půdě Národního památkového ústavu, jinak dolu Michal. No a na začátek uděláme tady takovou malou kulturní vložku. Zahraje vám skupina Blue and Bass, pokud se nepletu, Bass, omlouvám se, moje angličtina není příliš silná, nevím, vůbec žádný. Dal slovo správci tohoto objektu, inženýru Zaspalovi. Vážení hosté, dovolte, abych vás pozdravil, jak říkal pan inženýr Kunčický, což je náš průvodce, na půdě dolu Michal s naším hornickým pozdravem z Darbůzí. Já jsem nesmírně rád, že jsme se sešli v tak hojném počtu, protože vám prozradím, že to, nebo respektive tu výstavu, kterou dneska uvedeme, tak je pro mě rozhodně za ten celý rok, který jsme tady strávili, ta nejsrdečnější a upřímně vám říkám, ta nejlepší. Hip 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 h